Ahoj, jmenuji se Michal Březina, jsem krasobruslař, jsem na mojí třetí olympiádě a včera večer jsem měl docela dobrý zážitek. Po večeři přišla dopingová kontrola a nevím, jestli to znáte, ale když se člověk nají, tak do sebe může nalít, co chce a ono se těžko jde na záchod. Takže mě to trvalo chvíli a skončili jsme ve 12. A naštěstí vzorek jsem odevzdal, pak jsem si mohl jít lehnout, takže všechno dobrý, trénink dneska byl taky dobrý, takže nám fanděte mě na Instagramu, fanděte olympijskému týmu, podpořte náš tým, co nejvíc to jde na sociálních sítích, jak jen můžete. Děkujeme. Odebírej YouTube kanál Českého olympijského týmu, tam to bude lítat.